všechny na tomto příjemném odpolední a v těchto příjemných prostorách. A je to už tradiční setkání, které nám umožňují zejména Silva a Šimako Knapkovi. Děkuji. Setkáváme se u příležitosti vernisáže každoroční, která má takovej, řekl bych, podtitul, že se většinou jedná o lidi kolem undergroundu a kolem okraje. Není to zrovna výtvarné hlavní patro, ale proto taky tady jsme. Co uvidíte a uslyšíte dneska, tak to vám řeknu ve zkratce. Zejména nejdřív se vypořádáme s místní regionální záležitostí, protože jsme ve Plzeňském kraji a většina z vás pochází také z tohoto regionu. A zdá se nám, že bychom se přiblížili tomu, že na mostě Ivana Martina Jirouse, který se sice chybně jmenuje most Ivana Magora Jirouse, nicméně skupina Nepolapitelných se neustále stará o to, aby mělo správné jméno Ivana Martina Jirouse a někde kolem může být napsáno most Magorův. Ale tentokrát jde o něco jiného. Na mostě je běžné, že stojí sochy, a tak jsme se rozhodli, hlavně tedy naši kamarádi z Košic, že vzhledem k tomu, že je Plzeň městem kultury a Košice byly taky, tak takovým štafetovým kolíkem mezi těma hlavníma městy kultury by mohla být socha Jirouse, kterou udělají sochaři z Košic a instalují v Plzni. Tahle ta idea zatím pořád je živá, i když moci páni plzeňští nám moc velký šance nedávají, ale boj končí, až když to sami vzdáme. Začalo to tím, že vytvořili model té sochy, která by mohla na mostě bez jakéhokoliv piedestalu jenom na zemi stát, tak aby se s ním s Magorem mohli eventuálně všichni vyfotit. A jako jsme udělali to při festivalu finále v Plzni, tak i tady tenhle ten model odhalíme. A odhalí ho Silva Knapková. Tak tohle je 70 cm model, který by samozřejmě v nějaký podobě takhle měl vypadat, i když mám trochu jinou představu ještě. Magor tak často ruce v kapsách neměl, tím méně obě. Chtěl bych, aby v jedné ruce držel flašku piva, což by byla i zároveň i platba, protože v tomto případě se reklama se skutečností naprosto snoubí, a kdyby držel flašku Prazdroje, tak to proti skutečnosti nic není a plzeňský Prazdroj by to mohl aspoň zaplatit. No to si Magor asi moc nehonil. Vždycky se našli nějaký, který by to za něj spoustli. No, takže budeme pokračovat, protože my starý páprdové potřebujeme, aby průměr věkovej byl snižovaný, tak nyní vystoupí umělecké sdružení třetí generace, což je Julča a Dáda se stepováním. Thank you.
několikrát obstarávat hudební doprovod vernisáže. Nyní v svém druhém bloku nás trošku dostane do tvaru, a to, já se to bojím říct, jo, byl to, jak já už, já nevím, já to radši nebudu, oni se vám řeknou sami, oni mi nadávali, že to říkám zlobě. Tak skupina Burgtheater, následník skupiny Suří. Já tady mám napsaný folk, ale je to špatně. Která je známá tím, že hraje výhradně
hudbu na hrabence, texty, říkáme domů příběhy. První příběh byl o Maře přes Dělá. A následuje svatý dvojce Pagorovi a Maše. Oh,
další otázky. Svoboda, prosím. Děkuji za mikrofon.
odpoledne mluvíme rozbory, ale když mě pár zase každé vernisáži. Jo, je to lepší? Ne. Lepší? Ne. Ještě lepší? Tak výborně. Takže opět, nebudu vás dotrvat, mluvíme rozbory, ale pár slov ke každé vernisáži nudných patří. Ale než se dostanu k různým autorům, budu reagovat tady na úvodní slovo Františka, který mluvil o patrech, že prezentující tvůrci nepatří do vysokých pater. Vás hajzda z ty vysoká patra. Vysoká patra, trendová, jsou možná opojná, možná opozlující, možná lukrativní, ale jak víme, v čase, ve větru a v dějinách ty patra spadnou a vždycky zůstanou pouze jenom ty krypty, základy a sklepy. A i přesto, co zde je prezentováno, tak patří k tomu, protože to autentické, protože to vnitru, má to všechno krev, pot, slzy, radost, nadšení, vůli, tak to patří k tomu dobrému, co na české scéně výtvarné umění je. Dle přiloženého seznamu vám budu jmenovat jednotlivé tvůrce, který zde letos vystavují. První je jmenovaná Alena Janečková a Hanka Vitorská. To jsou velice poetické a zajímavé hledy do hudebního univerza undergroundu, zastavený čas, barva, dobře graficky zpracované, perfektní věci, na kterým se člověk může zastavit a přemýšlet. Opak, malý Ivan Lukovský, exprese, naše emoce, vzhledy do vnitřní individuality, univerza, kosmu, bolest, radost, cit. David Sajnal, retrismus, poslední zápisky, zde prezentované, pak jeho tvorba je velice široká, zachycují jeho denní záznamy, opět, rytmus, čas, posloupnost, opět to má svůj vůně, svůj charakter. Ivo Mrekopanický, dadaista našeho podvědomí a naší špíny českého národa. Se všemi jeho tragédiemi, radostmi, citem a bolestí. Vojtěch Stání, fotograf. To jsou velice zajímavé reminiscence, ale dobré reminiscence na neorealismus 60. let černobílé fotografie, které mají cit. Portréty jsou pochopeny, vnímány a je to zase reportáž, který stává určitou formu zastaveného času, kdy si můžeme uvědomit vlastně čem a v jakém marasmu radosti a štěstí žijeme. A pak to máme našeho dnes už předního konceptuálního umělce Františka Čunese Stárka, který nám prezentuje a představuje jednu z prvních undergroundových hýší nebo plíšků a pro autenticitu bych doporučil, aby dnešní odpoledne strávil v tom, čem si vytvořil. A pak je tu Nestor, akvasochař Jan Steklík se svojí ženou Adegr Heidl. Není přítomen, ale dneska se reprezentuje jako svými vodními plastikami, ale jsou to prapory, zase zastavený čas a jenom prostě jemné dotyky, zase jiný vesmír, jiné univerzum. Ve třech patrech jsou soustředěny umělci, kteří by zdánlivě spolu neměli nic společného, co se týče nějakých výrazových prostředků. Přesto, když si tu expozici prolítnete a projdete v klidu, zastavíte se na ní, tak ty věci nějakým způsobem komunikují, konvergují, nevadí si. Stejně jako tady to prostředí osvračí a které už dneska opět zase v Čechách velice vzácné, kde se setkávají lidé různých generací, různých polárních názorů a nevznikají zde prostě hádky, nenávist a zloba. A proto vlastně toto prostředí a tyto výstavy byly, jsou a vlastně tak, jak kam spěje čas a historie, tak budou stále více důležitější. Já vám přeju při prohlídce možnost se zastavit, zamyslet, podívat se na věci, podívat se na sebe a děkuji vám za pozornost. Tak a tento potlesk zároveň otevírá výstavu a jste zváni do prostor galerie
za chvíli, tedy za několik minut ještě, ve druhém patře budou opět odhaleny svazky STB, které se každoročně podaří zjistit na právě vystavující umělce. Takže se sejdeme za několik minut v druhém patře a potom tu instalaci mojí, o který mluvil, tak tam bych udělal komentovanou prohlídku, protože to vyžaduje prostě.